vaší výstavy Srdce ruce, která je dílem kolegyně doktorky Hany Zrnoborů. Doufám, že jsem to konečně zvládla. Kteráž to právě asi naladila tu už, nebo ještě mám improvizovat. Výstava ukazuje umělecké řemeslo, tedy takovou zvláštní tvůrčí agendu lidskou, která není ani řemeslem, v tom smyslu, že by se vyrábělo něco sériově, vyrábělo se něco jenom pro úplně tu nejběžnější potřebu, ale zároveň není ani umění. Uměleckým řemeslníkům záleží na osobitosti, záleží na technice zpracování, ale nejsou těmi velkými umělci, kteří tvoří jenom na pohled. To znamená, že užité umění má vždycky nějakou formu, kterou si můžete prohlédnout a kterou můžete také použít. A teď už konečně předávám slovo té technologii. Můžete si typ
typnout, co a jak, sami si určit popisek těm věcem, případně se dotknout materiálu, či nám nechat na tabuli nějaký vzkaz. Nicméně já jsem poprosila moji kolegyni Zuzku Trnkovou, která mi s výstavou i intenzivně pomáhala, jestli by se s vámi podělila slovem a takový krásný úryvek z naší literární historie o jednom produktu řemeslné výroby. Tak Zuzi, chceš jít se mnou, nebo to zůstat s námi? Co je lepší? Jak to tak já se zůstat tady. Je to text z roku 1924 od Karla Čapka. Věci kolem nás hledám hliněný čbánek. Ano, hledám hliněný čbánek. Čbánek na vodu, na čistou a obyčejnou pitnou vodu. Neboť z ničeho nechutná voda tak dobře, jako z oroseného hliněného čbánku. Je trochu zavalitý a břichatý. Má pěknou hubičku a uží se, když se do něj načerpá studené vody. Je to praobyčejný hnědý čbánek, ale takový, na kterém si hrnčíř dal, jak se záleží. I udělal mu silné ucho a širokou hubičku, tuhý a krátký krk, pevné, krátké, lehce se nesoucí břicho, žádná tovární práce, ale chlapík jako živý. Takový čbánek tedy hledá. Kam se vlastně poděly hliněné čbánky? Ještě před válkou bývaly na hrnčířském trhu na Kampě. A jaké pěkné, do půl těla glazurované, od půlky porézní, pomenší, tělnaté a neobyčejně chutné. Teď už na Kampě prodávají jen tovární květináče a špatný porcelán. Nejspíš hrnčířové vymře. V Rimini byl jarmark a hrnčíři z Fajenci tam prodávali hliněné čbánky. Ty byly tak antické a krásné, že jsem si chtěl nějaký koupit. Ale což se člověk potáhne z Itálie s hliněným čbánkem za 5 lir? V Soustery v jednom krámku jsem viděl hliněný kávový příbor, takové komické konvice a naivní hrníčky. Bylo to hnědé, laciné a velmi krásné. Mimo to hliněné čbánky, jež měly všechno, co může lidská duše žádat od hliněného čbánku. Byly půl žluté a půl brunátově hnědé, jako pěkně osmahané čípe. Hledám tedy hliněný čbánek. Myslím, že se budu muset obrátit k starožitníkům. Tak jako se musí obrátit k starožitníkům, kdo hledá pohodlnou židli nebo vysací hodiny. Naše závislost na antikvitách je zdrcující. Hledám hliněný čbánek, protože je laciný a pěkný, protože je lidový, protože takový hnědý čbánek je vlastně lidové umění. Obyčejně se myslí, že lidové umění je, je-li čbánek pomalován ornamenty z modré či odpud, odpudte to není lidové, protože je to drahé. Lidová židla není dubová s vyřezávaným legátkem, protože je příliš drahá. Vyřezávaná židla není lidové umění, nýbrž historická památka. A kdo chce přísít lidové umění tím, že přísí vyřezávání, vyšívání a ruční malování, zavádí jen výrobu historických památek, což je mezi námi šviny. Lidové umění není jen to, co vyšlo z lidové tvořivosti, nýbrž také to, co slouží lidové spotřebě. Dnes nemůže být jiného lidového umění, než výroba věcí, jež jsou dokonale utvářené a laciné. Kraslice není lidová. Lidový je, dejme tomu, skleněný politr nebo hrníček z porcelánu. Na tom je smutné jen to, že obyčejně ten půl litr nebo hrníček není ani trochu pěkný. Hledám hliněný čbánek. Kam se všechny poděli? Proč už se bezmála nevyrábějí? Především asi proto, že lidé kupují raději pletáče, neboť se tak snadno nerozbíjí. A za druhé proto, že kupují raději porcelánové nebo skleněné čbánky, které jsou jaksi méně prosté než hliněné. Následkem toho keramika, nejstarší lidské řemeslné umění, pravděpodobně vyhynulo. Mnoho se uvažuje o zkříšení vkusu. A je opravdu strašné, jak se nezadržitelně vytrácí z našeho světa sličnost věcí, s nimiž máme stále co dělat. Avšak má-li se přísíti vkus, musí se začínat u čbánku, a ne u okázalé vázičky.
Dokonalá náhla se vyvine z dokonalého čvání, ale ne naopak. A snad se musí jít zrovna s modrým plecháčem, aby se pomalu došlo k lepším talířům a místům, odtud k lepšímu stolování a potom snad i k pěknějšímu životu. Kus se nezmění tím, že pan X si pomocí slovovou ložnici a pan Y si dá vytáhnout sofa látkou podle návrhu té nebo oné umělkyně. Musí se začít v měkkém dřevě, hlíně či emailovém chlebu, laciných hmotách a potřebných věcech, bez nich se nedá žít. Ale nejprve je třeba, aby měl každý ve svém hrnci svůj kus masa. Ale je jen to hned udělán tak, aby jsi měl z něho radost a měl jej jaksi osobně rád, pak to bude člověče už docela dokonalé. Zatím však vám nehledám hliněný čpánek. Děkuji. Zdravou hmotu, nebo ty samotné materiály. Tak tady mám část, která je věnovaná René Roubíčkovi a Miluši Roubíčkovi. A tyhle dvě velké osobnosti sklářského světa jsem zařadila, protože máme její instalaci, její reálné výtvory architektuře tady v Pelřimově. Oni zdobili, nebo jejich mustry zdobí Pelřimovské divadlo. A já jsem si díky Hrádské galerii jsem si mohla vypůjčit tady dílo Reného Roubíčka a tady květiny Miluše Roubíčkové. Možná, jestli si vybavíte, jak lustry vypadají, a já tady mám aspoň na fotkách, určitě stojí za to se na ně zadívat, když jste přímo v divadle. Tak bych se možná zmínila o tom, že Miluše a René Roubíčkovi spolu vytvořili autorský pár, jako to třeba bylo o Stanislava Libeňského s Libuší Brichtovou. Ale v tom divadle se nám může zdát, že ano, že tvořili ty věci společně. Ale spíše se mi zdá, že oni ten prostor, ten architektonický prostor si rozdělili, jako bych řekla, tím projevem toho architektonického prostoru, kdy René Roubíček v té části, která byla odproštěná od nějakých štukatelských výzdob v 70. letech po rekonstrukci, tak zaplnil lustry, které jsou velmi členité, divoké, ale svým způsobem jsou jednoduché, nebo ty prvky skleněné jsou stejné, jsou to dželetné, skleněné tyče, které se rozbíhají do různých stran. Poté tady vidíte lustry od Miluše Roubíčkové, ty se nacházejí v té chodíčkové hale. A právě chodíčková hala jediná, ona vzal ten obdobný pruh, tady to vidíte i nahoře na tom stropě. Takže ona zvolila pro ní potom typickou práci se stran, takže ho tvaruje do podoby květin. Víte, že ta divokost a ta členitost je pokolená chodíčka tam zůstává, ale zároveň je vidět, že to jsou to květiny, se to něčemu připodobňuje, co je v našem reálném světě. A tady se můžete podívat na květiny, které jsou z designerské ruky Miluše Roubíčkové. Vidíte jejich v podstatě propracovanost, můžete si tak představovat, jak to ty hudáci, jak by to zhudně tvarovali, jak to na té hudě vyráběli. Máme tady pak ještě jeden exponát jablko od Miluše Roubíčkové. A k tomu vám pak ještě dopovím v podstatě ten její přínos pro výtvarné umění. Ano, tohle už myslím, že je na pomezí. Spíše bych to sama za sebe z nějakého podtypu už řadila spíše do umělecké tvorby, než do té umělecko-řemeslné, ale přišlo mi škoda, pokud tady máme v prostorách našich veřejných něco tak krásného, co tady nějakým způsobem neuvést a nezdůraznit. Můžete si tady přečíst i takový další text, další povídání. Já jsem se zamýšlela nad tím, proč zrovna Roubíčkovi tady realizovali ty své věci, protože oni opravdu mají za sebou mezinárodní realizace, vystavili na Expo, tak proč zrovna v Pelřimově. Nějaké výrazné odpovědi jsem jí nedohledala. Vím, že otec Reného Roubíčka pocházel z Pelřimova, asi nějakou dobu tady žil, ale
René Roubček vyrůstal v Praze a dojížděl v podstatě do těch severních Čech, kde je ta sklářská tradice je mnohem víc, jako, tam byly školy a tak dále, takže on tam profesně působil. Takže jak se dostal k této zakázce, nevím úplně a třeba to se někdy dozvím, nebo to ví někdo jiný a musím to badatelsky prozradit. No.